Ahoj, dneska jdeme na výstavu Rytíři nebes. Je to od druhý světový. Četl jsem, že tam jsou nějaký lecci. Ty jsi četl? To je fouk, jdeme na výstavu. Tyjo, to vypadá jak z hororu. Je to letec. Být letec může být horor. To teda nemůže. Ono to tak trošku vlastně horor byl, protože ty letci, když vylítávali na tu svoji misi, tak nikdy nevěděli, jestli se vrátí nebo jestli budou sestřeleni. Teďkon jsme tady ve výstavě Rytíři nebes, která je o československých letcích ve Velké Británii. A proč jsou Čechoslováci v Británii? Protože museli emigrovat, když chtěli otevřeně bojovat proti nacistickému Německu za druhé světové války, tak tady přímo na našem území otevřeně bojovat nemohli a chtěli se podílet na osvobození okupovaného Československa. Československo v tu dobu zaniklo, bylo obsazeno nacistickým Německem pod vedením Adolfa Hitlera a občané byli vězněni, popravováni za to, když se snažili proti Německu bojovat. Proč tam je tolik dír v té bundě? A to bylo v módě? Ono to bohužel v módě nebylo. Tady ta teplá letecká bunda z ovčí kůže patřila generálu Vladimíru Nedvědovi. A ten jí měl na sobě, když s ním spadlo velké bombardovací letadlo. On to přežil a spadl a kolem něho vybuchovaly bomby? Generál to jako zázrakem přežil. On ještě pomáhal vytáhnout další členy posádky, ale právě asi přitom vznikly tady ty díry na té bundě, kterou měl na sobě. Kolik Čechoslováků se v Británii chtělo stát letcem? V britském královském letectvu bylo okolo 2500 československých mužů. Někteří z nich uměli létat už předtím, než vypukla druhá světová válka. Další se učili létat až za války. A ženy tam nebyly? Ženy tam byly, ale ty přímo nelétaly v těch letadlech, ale třeba motaly padáky, nebo byly jako řidičky, nebo radiotelegrafistky. Tyjo, to bych nezvládla. Sadím se, že jo. A co je tahle pistole? To je osobní zbraň plukovníka Josefa Brixe. Jeho osud byl velmi tragický, protože byl v nacistickém vězení za druhé světové války. Skoro celou druhou světovou válku mnohokrát se pokusil utéct, ale vždycky ho zase chytili a zase byl znova a znova vězněn. Ahoj. My jsme se dozvěděli, že i lítání může být horor. Dozvěděli jsme se, že československý muži cestovali přes mnoho zemí, někdy byli i zatčeny a za rok se dostali do Británie. V Británii se chtěli naučit letat a bojovat proti nacistickému Německu. Dozvěděli jsme se, že to nebyly jen chlapy, ale byly tam i ženy. A že byli fakt stateční, i když si to vyžádalo hodně životů. Pořád se nevzdávali a bojovali dál. Tmavou modrý svět. Jo, já to řeknu, to tmavou modrý svět. A jestli byste se chtěli dozvědět víc, můžete se kouknout na filmu. Tmavou modrý svět.